Nazdar všichni, vítejte zase u další epizody našeho singleplayerového experimentu. A pro dnešní epizodu, jak jsem slíbil, už se ideálně vrhneme na tvorbu té laserové drillky. Protože už máme relativně dostatečné množství, doufejme dostatečné, na tvorbu té laser drillky, respektive komponenty jediné, kvůli které jsme to doteďka nemohli být schopni dokončit. Takže... Laser drill. Precharger už, pokud vím, máme hotovej, nebo ne, laser drillku máme hotovou asi, ale precharger to teďka čeká, nebo minimálně tohle čeká, na slime titan level B krystal. Což potřebuje pink slime block, což potřebuje pink slime boli. Jakože, když nad tím tak přemýšlím, tak jsem možná trošku schýzoval, ale my stejně budeme potřebovat 4 kusy. Takže se nic nestane, že jich máme tolik. Čekal jsem, že jich bude potřeba víc, ale očividně není to tak hrozný. No co, třeba z těch slime bolů bude dělat i něco užitečného. Kompresor. Tak jo, evidentně to není tak jednoduchý. Krystal, a to je se smeltěním, ne s kompresováním, to je rána pod pás tohle. Upečte žele a budete mít krystal, jupí, jsem si vždycky přál. Takže, což mi dává prakticky asi možnost na to vypnout tady tuhle hovadinu, co jsem tady nastartoval teďka momentálně v tuhle chvíli. A vesměs. Spawnování máme rozjetý. A já jsem říkal, odkud to mám to vypínání rozjetý. Každopádně je to z vrchu, to vím, ale... Blbá voda, toto, na kokot, fakt jako. A napít jsem se stejně potřeboval. Jsem se chtěl napít, tak nic. Tak jo, co to nevypnu, musím to vypínat z druhé strany. Nebo minimálně ze zadu. Nebo nevím odkudkoliv. Už to stojí. Jak jsme na tom s materiálem? Esence máme moře. Takže kdykoliv to můžeme zapnout a switchnout tam mopku. Samozřejmě dalším krokem je pro nás Enderman. Jakmile budeme mít Endermana, naspawnujeme si tolik Endermanů, což nebude tak jednoduchý, takže budeme potřebovat další spawner, protože Endermany tam nemůžeme dát, protože tam je voda, což by znamenalo to, že oni by se spawnuli, okamžitě se odportovali, ale my tu vodu vlastně můžeme zničit. To jsme vlastně už přece vyřešili a to jsem chtěl prubnout, takže to ještě vyzkoušíme. Protože jsem na to zapomněl to vyzkoušet. To tady přežereme mrtví, jakože už nás brzo přestanou bavit. Už nás přestali bavit, tak. Jdeme to zablokovat. Protože tu vodu tam nechceme. A možná tu vodu tam dole bych nechal, ale... To samozřejmě musíme všechno zlikvidovat. Nechci tady. Tak. Samozřejmě by to teoreticky mělo fungovat. Úplně špičkově. A víte co, nelítejte nikdy proti větráku, protože letíte dopryč. Wow. A hlavně naproti 4 větrákům nebo 6 větrákům nemáte nárok jakékoliv formy odporu v podobě cesty. Protože teda mě to dalo drsně do... na prdel. No nic, uvidíme. Jak se to bude chovat. Až to spawne dalšího zombáka a nějak je to dokopé tam dolů, tak budu šťastný. Au, co mě dřív nezabiju. Nevím, kde jsem vzal tu chytku. Nevím, kdy jsem jistý... A, to ta voda to rozbila.
Jo, evidentně to ty mobky dostane až do té vody. Pomalu, ale jistě to tam podle mě posouvá. Usuzuju podle minimapy. A já mám pocit, že oni skončí tady, jak na potvoru. Pokud jsou jak já, tak skončí na tom bloku předtím, než spadnou dolů, kde odvalí voda. Takže kdybych teoreticky ty větráky ještě posunul o jeden blok dozadu, ale to můžu udělat mimo záznam i. Ty mobky mě tak netrápí a oni pak sami spadnou dolů do té vody, kde to odtáhne tam dolů. Ale to bych mohl taky vyřešit úplně jednoduše s tím, že bych dal ještě jeden větrák tam dozadu. Což když mám teďka ten nápad, tak bych to mohl hnedka udělat, ale... Ne, musím. Takže tady už mám. Fisher, ne. My jsme to nakonec nedodělali, mám ten pocit. Respektive my jsme, iron pláty, takže to hodíme semka do česty. Tak, tady se nám vysmeltily slime krystaly, perfektní, což byla jediná věc, co chyběla sem. A evidentně to nebyla jediná věc, co chyběla sem. Precharger. Samozřejmě, tam jsou jiný ty coily. Redstone Conductance Coil, Electrum a Redstone. To byl chyták, tohle z toho. Elektromy máme nějaký, máme elektromy dokonce. A mohli bychom vyrobit rovnou dva ty prechargery, ne? Tak, přeci jenom tam ale stejně budeme muset vyrobit toho trochu víc. Boží, precharger, oh yeah. Hardened glass, plastic sheets. Něco mě říká, že plastic sheety nám momentálně došly, protože jsme je vypláceli v průběhu minulých epizod. Jinak, což mě přivádí k tomu, mimochodem tenhle ten díl není předtočen. Protože už jsem se konečně dostal do mezí, kdy už zase budu moct pro mě za mě točit. Ale od zítřka mi začíná škola jako většině z nás, co už jsme na vysoké. Tak. A drillka obyčejná. Redstone reception coil, takže ty stejně využiju. Plastic sheety musíme stejně udělat. Takže tak. A fakt nemáme plastic sheety navíc? A nemáme, evidentně. Ani tady. Ani tady. Ale tady jsem si všiml tady těchhle z těch blbostí. Illuminator frame. Což je? Illuminator. A to se určitě dělá z toho frameu. Přesně tak. Tak, potřebujeme z toho dva udělat. Tak jako tak. Tak a na to je potřeba 500 milibucketů. Z jednoho glowstoneu je 250. Takže na 2, 4, na 2 ty Illuminator framey. Takže to by nám dalo už vesměs. Teďka ze začátku to půjde relativně slabě, ta celá drillka, ten systém, co uděláme. I z hlediska energie, jakože nepotřebujeme stejně něco extra, prostě úplně perfektní boží a tak dále. Prostě budeme rádi za nějaký základ. Uděláme to někde tady. Prokopu dolů nějakou hodně dlouhou. Já doufám, že to bude fungovat a i takhle z vysoka. A doufám, že to bude fungovat jakože přímo nad bedrockem, a nebo mě to prostě zajímá, protože absolutně netuším, jak to funguje. Takže. Aha, jo, nad dírou k bedrocku nebo do voidu. Takže bedrock pro nás není problém zařídit, samozřejmě, takže to uděláme. A k tomu ještě potřebujeme tady tuhle blbost. Tak, vidím další refined iron a relativně moře, vidím moře sulfuru i. A nás zajímají iluminátory. Tak, tohle z toho bych zatím posunul na zatím nízkou prioritu.
Pak tam byl další požadavek Hardened Glass. Pokud vím, tak bychom někde Hardened Glass měli mít nějaký přebytečný aj. Mám pocit, že už je venku noc zase, ach jo. Člověk většinu času prospí, to není pěkný. Tak. Tohle mě tady nesmrdí furt v ruce. Tak. Hardened Glass. Kde jsem tě viděl, nebo jsi to pletu s tím iluminátorem? Asi to pletu s tím iluminátorem, takže taky nebude problém, to dovyrábíme. A laser drill jako takovej, ten tam má redstone reception coily, ty máme dvě. Takže dobrý, to bychom měli. Dva diamanty obyčejný. Což je taky pro nás bez problémů, a ty už jenom Hardened Glass a tam ty blbosti. Takže bucket máme. A Rocky Fuel. Boží. A nemáme někde to dřevo i třeba hotový, protože jsem měl pocit, že dřevečka jsme udělali tenkrát víc než dost. Ale myslím, že to jsme stejně všechno pak ve výsledku vypotřebovali na tady ty blbosti, co jsme dělali. Takže to už nikde nemáme. Kompresora, vždycky to počítám, potřebuju 4, 4x8, to je 8, 16, 4, 32. No, jsou dva, takže 16 kousků normálního dřeva nám bez problému zařídí to dřevečko, co potřebujeme. Tak, což můžu udělat tady z tohohle. 16, jdeme to dát do pulverizeru a už jenom pak počkáme a bude to hnedka hotový. Tak, pulverizer, dobrý, díky bohu to funguje. Mělo by nám to dát 32 kusů teda. Přesně bych tam rovnou dal 32. Aha. Nic bych nestratil, ale stejně to někdy zase budu muset dělat, takže asi takhle. Ach jo. Jedu, jedu, jedu. Tady nikde nic jiného není, co by nás zajímalo. 32. Ach jo, tady nejsou žádný stolky volný prakticky. Tak, tak. A teď jedna, dva, tři, čtyři. Ano, plastik. Ano, plastik, tak. Boží, a teď už jenom ten Hardened Glass, který pokud vím, tak je jenom lít a obsidiánový prášek. Ale pro jistotu se podíváme. No. Ale my chceme Hardened variantu, my nechceme tady... Chceme obyčejný Hardened Glass, tak toto. Obsidian Dust a lead. Pokud jen tak jsou to dva dusty z jednoho obsidiánu, ale myslím jenom. No nic. Takže musím na to jít po stanu. Prostě vezmeme obsidiány dva. Najdeme macerátor. Tak jo, tohle mě nefunguje. Tady z tohohle to vyleze ten prášek, co potřebujeme. 4, dokonce to funguje ještě líp, než jak jsem předpokládal. A teď už jenom nějakou kupičku lídu a vyrobíme ze všeho rovnou. Já vím, kolik jich je potřeba. Wow, teď jsem si v tom udělal Braigl, teď je to lepší. Tak. Lít. Dobrý, nic to nevyrábí. Tohle, dobrý. A tak. Máš tam prostor? Máš tam prostor, nemusíme z toho vytahovat všechny ten svinčík. Už teďka máme prakticky vyhrátý, ale... Jo. Přeci jenom trošku víc.
Tak, bože, on je to modrý ten glas, jsem si nikdy nevšiml, asi mám ten pocit, tak. A tohle nepotřebuju. Tak. Laser drill, oh yeah. Tak, samozřejmě na vrcholek posadíme nějakou čestku, jakoukoliv, co zrovna najdeme. Jakože za předpokladu, že nějakou najdeme. Tak, chci čestku. Obyčejnou čestku, ne trap čestku, čestku. Něco nám chybí, dřevo nám chybí, bohužel. Zase už mám hlad, evidentně. Teď co uděláme ze všeho dřevo? To se neztratí určitě. Tak, čest. Dvě dokonce čestky můžeme vyrobit. Tak, to jsem už nechtěl, ale dobrý, jdeme na to. A teď. Budeme riskovat pak, že spadneme do lávy nebo něco, tak uvidíme. V ideálním případě bych to chtěl prdnout někam tady. Je to hodně, ale hodně blízko napájení, takže třeba z tady těchto míst, s tím, že by ty přičážely byly tady, a my jsme to nemuseli nějak moc extra hrotit. A ta drillka jako taková by byla tady. Teď mě to zablokuje nějaký plán na to, jak to tady, ale to bych mohl rozšiřovat tímhle směrem, takže tak. Tak, teď už je to jenom o tom. Nevím, ale to slovo neznaná má asi účinek, to, že stojíme u lávy. Pítle. Já se na to vykašlu. Co, vymyslel jsem si to. Já už vím, proč tady mám ty mžitky. Protože mám hlad, takže si jenom něco vezmeme a půjdeme to dokopat. A ideálně v dnešní epizodě doděláme celý ten miningový systém tady, co chci udělat. Jsem si říkal, že jenom jedna. Tak. Já vím, venku mám maso, to by dávalo i víc, ale mě chodit nechce a tohle vždycky stačí, když chlamstnu. Tak. A jdeme na to, pokus číslo dvě, otázka je, jak hluboký je to gravelový políčko, na který jsme teďka narazili. Já osobně doufám, že moc hluboký není. Ale evidentně je veliký, to minimálně je. Hlavně se zabít, že jo? Ach jo. Ach jo, fakt jako toto je na facku. Gravel pitomej, normálně to není normální. Tak, hurá. Jsme tam, je to tam, boží, máme prostě vykotlanou díru. Nic víc jsme nechtěli, samozřejmě tady ještě potřebujeme taky mít díru. Ach jo, takže repete ještě jednou, to samo v ledě modrým, ale za chvíličku končíme. Hurá! To si ze mě děláš prdel, tak. Fakt. To, že se rozpadne i ten pojebaný, aha, já tam dávám gravel, ne kobl. Tak, teoreticky jsme vybrali všechno, co bychom potřebovali. Nějaký lampičky tady sem tam rozházíme, na jaj ten kopr. Na to fakt kašlu toto. Tak. Dobrý, jedeme dál. Au. Odkud? Tady, aha. A doufejme, jsem chtěl říct víc gravelových překvapení už nás nečeká, ale evidentně furt jo. Tajk. Proč kopu tam? Tak to je z přepracování.
A jdeme dolů. Wow, jsme se dostali do těžebních šachet. I jsme odkopnuli torčku. Mám pocit, že tady jste ještě nebyli, to je ta z těch mojich miningových plošek velkých. Evidentně mi dochází kyslík, což je taky problém. Tak se skočíme nadechnout. Dobře, 4, 100. Tak. Tohle je šachta. Dobrý. Nakopem si uhlí, jestli je to zbytečný. A ani ho nenarveme do inventáře, to je ještě lepší. Za předpokladu, že vykopneme hlínu, limestone, ne, marble, jo, tohle co? Takhle to chci. Wow. Co mě říká, že to je ta kejvka, kterou jsem už potkal jednou. Ale nečekal jsem, že se do ní zase dostanu. Jo, to je tak, co vede vedle nás, ta puklina, to je doslova do písmene pode mnou. Tak, skočím se narychlo vyspat. Ať se tady ať nás náhodou nepotkají mobky. I když zase, když by byla noc, tak kdybychom potkali nějakou jeskyni, tak by jich tam nemuselo být za stolik. Protože by byli i venku. Ale co už, nechci stejně riskovat, tak jako tak. Takže v ideálním případě se neprokopeme do žádné kejvky ani nic podobného. Tak, budeme doufat, že tady ten paralelní sloup, co tady děláme, takže povede efektivně mimo obydlenou oblast. Jakože už teďka jsem se mailil evidentně. Au. Tak. Bože, pitomej gravel, fakt jako nesnáším štěrk, ještě že teďka ale můžeme padat i s ním, to je na tom to nejlepší. Za předpokladu, že pod náma nebude láva, au. Tak, už jenom fakt potřebujeme potkat nějakýho creepera a podobně, ať nám tady vybouchne do ksichtu, to bude prostě úžasný. Ale za předpokladu, že tohle uděláme správně, tak se nic podobného nestane. Torčku si vezmeme s sebou a dáme si ji semka. Třeba sem, tak. Fakt, gravel pitomej. A máme tady nějaký slimy kolem nás. A zas hlína, to je ještě lepší taky, to je to samobledě modrým toto. A zas. Podle zvuku to vedle nás žije jako. A evidentně je tady někde i láva, pokud někdo neskáče do té lávy, tak pak netuším. Ale evidentně ty slimové mají takový nějaký úchylky na to, že se musí pálit v té lávě, protože podle těch zvuků se tam pálí evidentně. Ježíši Kriste, tady toho zase je. Mankoté, tak, nuna, tohle by mohlo stačit. Torče, když už tak už. Tak, a jedeme dál. A zase gravel. A je popravdě,
Au, ti slajmové mě znervozňujou. Aha, tak tohle jsem nečekal, že se odsud vysype. Takže. Vejšku, máme 10, což znamená, že už se fakt blížíme k tomu nevděčnému bedroku. 7. Dochází mě kyslík, už tady umíráme pomalu. Ale jsme nad bedrokem, takže jsme právě uspěli a dostali jsme se na úroveň, kam jsme se chtěli dostat celou dobu. Doufejme, že mě nedojde elektrika a nezabijeme se pádem na zem. A nebo nespadneme do tady té lávy. Takže, co potřebujeme udělat, je plácnout ten laser drill, který jsem myslel, jo, že mám celou dobu, mám ho. Takže, pre-charger, musíme teďka naodrotovat, tak a je to tady. A v tuhle chvíli už bychom měli úspěšně i získávat něco málo z rud. Bohužel je tady jedna věc a to je to, že tady v tomhle nevděčným peku jsou ty strašně úžasné módy typu Enviromine, který způsobí to, že jakýkoliv blok, který není držený, tak spadne na zem. Takže tak. Díky bohu, tohle to nespadlo, protože to tady má tyhle ty bločky, které to držejí. Teoreticky může ještě jeden pre-charger semka, což bychom mohli udělat. A teďka už jenom co nám zbývá, je dodělat fokusy. Jakmile doděláme fokusy, tak už začneme získávat i nějaký rudy. A jelikož emeraldy jsem schopný získávat jenom za pomoci vesničanů, jak jsem přemýšlel, že bychom mohli dát ty zelené emeraldy. Je tady ukázka toho, co dělají? Emeraldy, jo. Tohle získává sol, salt nebo quartz. Bílej fokus, ale tím bych to viděl na tady ty zelený fokusy, fakt jako 4 emeraldy to vyžaduje. Máme 4, no nemáme 4. To bych zase musel zajít do vesnice nakoupit. Stained glass plate, lime. Bohužel pro nás. Fokus white, stained glass plate, white. Ach, jich ouvej. Dobrý, potřebujeme obyčejný ty glass paneny, díky bohu, a nějaký barvivo. A tady tyhle pokusy. A je fakt to mě štve v celku. Z tohohle lítá Nikolite, Diamond, z modrýho. Osmium. Neuvidíme, něco tam dáme, já si každopádně nejsem jistý třeba, jestli náhodou to nemajnuje už teďka v tuhle chvíli, jakože evidentně ano. Bez nevím, co jsem vykopal tady za blok, ale evidentně to ničemu nevadilo. A evidentně to mají už teďka i bez jakýhokoliv fokusu, takže ještě jeden pre-charger bychom klidně mohli i zvládnout vyrobit. Ale budou nám něco chybět. Tak, to bychom měli už nachystaný, jeden ten iluminátor, to není problém, protože i jeden nám zbývá navíc. Takže to jdeme pobalit iluminátor, dva glowstony. Tak a teoreticky dva glowstony, jeden ten nevděčný iluminátor, to je otázka chvilky, než se to udělá, čímž pád. Potom hardened glass, ten už máme vyrobený, jediný co nám zbývá jsou opět ty nevděčný plastik šíty, který taky máme teoreticky zase hnedka rychle vyrobený. Pak uděláme farmu na creepery, protože potřebujeme gunpowder jako sůl. Jakmile budeme mít po starostech ohledně gunpowderu, tak rocket fuel už není žádný problém pro nás.
protože teďka to je jediná prakticky věc, která nás zdržuje při výrobě tady těchhle z těch nástrojů nevděčných, který bohužel vyžadujou právě ten rocket fuel. Jakmile to budeme mít z krku, o toto bude jednodušší. Tak, iluminátor by měl být už vyrobený, ten je tady. Tohle je otázka chvilky, proto se vrátíme. A hardened glass ještě furt tahám po kapsách, tak. Především kam ten jeden hardened glass zatím strčíme provizorně, ale nemám tušení, že to zase hodíme do přebytečných krámů. A to mi mohlo napadnout, v přebytečných krámech už se jich válí hafo. Tak, to je prostě úžasný, ten Fisher mě ale štve, to by byl úžasný zdroj jídla. Takže 32, to už bychom měli taky, perfektní. Tak, teď už jenom z toho potřebuji vyrobit tady tuhle kokotinu. Tak, sem, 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 sem. Plastik, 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 roplastik. Tak, rocket fuel, tak, plastic sheets, perfektní. Máme zase dva jak na potvoru jenom. A už jenom ten jeden diamant, taky není problém. Ono to bude podle mě teďka těžit absolutně random. S tím, že jak nedáte fokusy, tak vám to zvýší tu šanci na ty dané věci, co vy chcete. Takže, když to dám teďka semka, tak už jedeme úplně v uvozovkách na plný obrátky z těch dvou laserů. Samozřejmě na to, aby ta síla dodávaná tady z těchto zdrojů byla úplně dokonalá, tak bych musel vypnout modrou stranu. Tak, co jsem teď právě udělal, takže veškerá tady ta moje termoelektrická elektrárna jede momentálně naplno do té laser drilky, jakože to bude určitě pomalý, ale co už přeci jenom, teďka momentálně už jsme došli dvě plný MFEčka, takže tady tahle zásoba už se bude doplňovat jenom pomaličku a s tím přeci jenom se dá žít, protože hlavně, že jsou MFEčka plný, takže tak. A tím pádem to je ode mě pro tuhle epizodu, kdy jsme dokončili i sběr tady toho bordeliště tam v té mob-trapce, plus jsme dokončili konečně projekt té laser drillky. Pro příště uvidíme, co budeme dělat, ještě fakt nevím, takže když tak pište s nějakýma tipama a podobně. A ode mě to je teda všechno, a však to znáte, hrajte Scraft, mějte se fajn a prostě jednoduše, čau.